Máme tady kostky, podívej se, které tam máme barvičky. Vem si kostečku a řekni, jakou má barvu. Tráva zelená. Výborně. Další. Kterou ještě znáš, která se ti líbí? Jako černá. Je to černá, správně. Další. Jaká je to barvička? Otoč si to na obrázek, jestli ti to napoví. Jaká je to? Jablíčko bývá takové. Některé. Jaká je to barvička? Podívej se. Otoč si to na barvičku. Červená. Červená, dobře. Další barvičku. Jako voda. Je to jako voda. A jaká bývá voda? Modrá. Modrá, dobře, Peti. Další. Jako sluníčko. A jakou barvu má sluníčko? Zapřemýšlej. Žlutá. Žlutá, dobře, další. Jako labuť. A jakou barvu má labuť? Sníh má taky takovou barvu. Jaká je to? Bílá. Výborně. Chceš si vzít tyto obrázky? Tak si vyber, kterou část. Dobře, otoč si je. Podívej se, co tam vidíš. Jaká je to barvička? Jako jablíčko. A jaké bývá? Červená. Červená, správně, Peti. Jako sluníčko. Výborně. A jaké bývá sluníčko? Žlutá. Dobře, Peti. Jako tráva zelená. Výborně. Jako voda. A jaká bývá voda? Modrá. Dobře. Jako obrva taky. Jako... Co pak je to? Jaká je tam barvička? Co takové bývá? Sníh například. A co ještě? A jaká je to barva?